Dámy a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuš a dovolte, abych vás pozval na další rozbor s Modrým jelenem. Dnes se podíváme na briefing pojednání vlády. Chci všechny občany také ujistit, že jsme díky našim aktivním krokům na zimu připraveni. Tak máme si plést ty svetry nebo ne? Budeme topit nebo nebudeme topit? A žádné úspory, které by byly v krajním případě nedostatku energií potřeba, nebudou upřednostňovat biznis před občany. To znamená, že už nebudeme levně prodávat levně vyrobenou elektřinu u nás, doma v České republice, ven do zahraničí a už ji nebudeme nakupovat zpátky za drahé peníze. To znamená, že už nebudeme mít drahý plyn. Že dokonce naši vodu, která je v zahraničních rukou, také vykoupíme zpět, aby patřila nám? Chtěl bych vyvrátit nesmysly o tom, že někdo bude chodit kontrolovat občany do kuchyně, na kolik stupňů mají zapnuté topení. Kdo ten nesmysl vymyslel? To byla asi taková jenom lidová tvořivost. Lidé se v poslední době asi docela nudí, že? My jsme na zimu připraveni, my samozřejmě musíme sledovat i kritické scénáře a být na ně nachystáni, ale nepočítáme s nimi, jsme nachystáni tak, že budeme mít dostatek energií, abychom zimu zvládli. To už jsme slyšeli, ale stále není jasné, jestli máme topit na 17 nebo na 18 stupňů. A plést ty svetry. Ano. Situace není kvůli Putinově ekonomické válce proti Západu jednoduchá, to neříkáme, ale děláme všechny kroky proto, abychom ji zvládli a aby se tato situace občanů dotkla co nejméně. Ten Putin, to bude asi pěkný výlupek. Jestli on nemá prsty i v tom, že tady v České republice vyrábíme levně elektřinu, levně ji prodáváme do zahraničí a pak ji draze nakupujeme zpátky do České republiky. A jestli on náhodou nebude mít i odměny v těch 130 milionech korun určených pro vedení ČEZu. Pozvali jsme si na dnešní jednání vlády České republiky pana ředitele Petra Mlejnka. Diskutovali jsme s ním všechny otázky v důvěrném režimu a na základě dnešního jednání vlády jsme neshledali důvody k jeho odvolání. Máte problém? Diskutujte. Pak si na vás nikdo nepřijde. Jestliže máte dobré rétorické dovednosti, pak je problém vyřešen. Další bod, na který bych rád upozornil spíše proto, abychom předešli nějaké špatné interpretaci. Schválili jsme návrh zákona proti šíření teroristického obsahu online. To není žádný zákon, který by měl zasahovat do nějakých osobnostních práv, nějaké mazání soukromých korespondencí a podobně. Týká se to pouze a jen veřejně šířeného obsahu a je to záležitost, která vychází z nařízení Evropského parlamentu. Abychom si uměli představit, o co se jedná, tak pokud by někdo zveřejňoval třeba nějaké džihadistické popravy a podobně, tak to je ten obsah, kde přesně stanovené orgány mají právo, řekněme, tento závadný obsah z veřejného prostoru odstranit. Tak to se mi ulevilo. Komentování briefingu po jednání vlády snad nebude nikdo považovat za džihadistickou popravu. Nebo že by snad ano? Dámy a pánové, vláda dnes rozhodla o dalším postupu České republiky ve věci auditního šetření Evropské komise o možném střetu zájmu bývalého premiéra Andreje Babiše. Závěry auditního šetření zcela jasně potvrdili, že Andrej Babiš byl ve střetu zájmu. Mezi lidmi kolují informace, zřejmě další nesmysly, že dojdou potraviny, tak si máme udělat zásoby. Ale když zavřeme Babiše, tak jídla bude určitě dostatek. Děkuji. A já poprosím ministra školství, mládeže a tělovýchovy Vladimíra Balaše. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já mám dnes pozitivní zprávu pro naše školství.
Vláda se zabývala novelou zákona o pedagogických pracovnících a novelou školského zákona. Udělala poměrně významný krok na cestě ke zkvalitnění našeho vzdělávání. V tom návrhu zákona, který navazuje na programové prohlášení vlády, tak mimo jiné jde o posílení postavení ředitele jako manažera. Tak to by se mohl vrátit do školy i ředitel Ivan Semecký ze Semil, kterého vyhodili jenom proto, že hájil zájmy rodičů, kteří chtěli, aby jejich děti nenosili ve škole pořád roušky a nenechávali se testovat. Zvláště když ministr zdravotnictví Vlastimil Válek teď řekl, že drakonická opatření neměly žádný větší efekt a že na to přišli i vědci z Německa. Tak to by bylo posilování postavení ředitele, jak se patří. O podporu začínajících učitelů a realizaci reformy profesní přípravy učitelů, která by zejména měla akcentovat praktické dovednosti. Dovednosti v nasazování roušek a testování, anebo praktické dovednosti při výuce? A co tak praktické dovednosti u dětí, které si nahrávají při výuce nepohodlné učitele, kteří mají jiné názory na zvuková zařízení? I to je takový nový trend dnešní doby. Pokud bychom to ale mysleli vážně, pak bychom se možná měli zabývat mediální výchovou a kritickým myšlením. To by teprve byly praktické dovednosti. Já vím, má to jeden háček. Člověk v dnešní době nikdy neví, jestli myšlení náhodou není trestným činem. Mějte se hezky. Thank you.